Není žádným tajemstvím, že Dolní Bojanovice jsou velmi muzikantskou obcí. Do svého kulturního kalendáře pravidelně řadí také jarní hudební festival. Ten letošní ročník zahajoval koncert Jaroslava Svěceného. Nacházíme se v sále obecního domu v Dolních Bojanovicích, kde se bude konat už již 17. jarní hudební festival. A toto je zahajovací koncert, na kterém vystoupí mistr Svěcený, houslista, za doprovodu kytary panem Miloslavem Klausem. Kolik celkem koncertů bude v rámci festivalu? Festival se letos skládá ze dvou koncertů a na ten druhý můžeme pozvat 18. března opět 17 hodin zde do sálu obecního domu v Dolních Bojanovicích a vystoupí fenomenální klavírista Josef Holý ze Slovenska se svým bandem. Na otázku, jak to před 17 lety všechno začalo, nám odpověděl Josef Komosný. Ten festival zakládal společně se svými přáteli Honzou Šimíčkem, Štěpánem Esterkou starším a tehdejším starostou obce Stanislavem Fatěnou. Začalo to takovým způsobem, že jsme se my příznivci vážné hudby v Bojanovicích setkali u mě ve sklepě, kde byl takový krásný azylový pohodový večer a tak jsme se tam domlouvali na tom, že u nás je té hudby, bych řekl, cymbálky, dechovky, jako skutečně přehršle. Tak vznikl takový spontánní návrh, abychom si tady vytvořili nějaký takový, bych řekl, nevěděli jsme ještě, jestli to bude festival, ale něco na ten způsob, jakože festival. A tak jsme se domluvili s redaktorem Honzou Šimíčkem rozhlasu brněnského, který řekl, že nám v tom pomůže a sežene první abonenty, kteří nám tady zahrají. A tak to bylo, začalo to Janáčkovým kvartetem a potom různě přátelé, kteří pracují jako v divadle a ve Filharmonii brněnské. A ty všichni se zúčastnili a začal takový krásný festival. Na pódiu Dolnobojanovského kulturního domu stanulo už mnoho zvučných hudebních jmen, jako například Janáčkovo kvarteto, Brassix nebo Jiří Pavlica. Dokonce ani Jaroslav Svěcený zde nehrál poprvé. Tady cítím báječně, protože já jsem tady před 8 nebo 9 lety vystupoval. Já jsem tady měl recitál s klavírem a na ten koncert nikdy nezapomenu, protože při poslední skladbě mě uletěla špička v osmičce a já jsem musel dojít pro nový. Takže pro mě Dolní, já když jsem se sem vracel a viděl jsem tady obecní dům, tak jsem říkal, no tady to znám, tady jsem přeci byl. Takže já se vracím na místo činu. Dnešní koncert se jmenuje Koncert pro 10 strun. Já se zeptám, jak došlo k té spolupráci s kytaristou Miloslavem Klausem. Tak Míla Klaus je můj spolužák už z doby studií na Pražské konzervatoři. My jsme spolu od 15 let dokonce seděli ve stejné lavici, takže se známe leta a musím říct, že vždycky, když hrajeme, tak je to pro nás trošku takový sváteční, protože si můžeme zahrát repertoár, který není až tak úplně obvyklý na koncertních pódiích, což jsou originální skladby Niccolo Paganiniho, které jsou napsané pro housle a kytaru, no plus samozřejmě další autoři, ale ten Paganini ten nás velmi inspiroval, protože on měl výborného kolegu, který se jmenoval Mauro Giuliani, který s ním koncertoval, no a i od něj tady dneska de facto jsou slyšet skladby právě, které jsou v originále napsané pro tyto dva nástroje, no a ty skladby doplníme pochopitelně různými krásnými transkripcemi, ale stěžení vlastně pro ten večer je Paganini, no a když už jsme u Paganiniho, tak já budu hrát na nádherný italský housle, tyhle housle vyhrály v roce 1909 na soutěži houslařů v Kremoně, v mece vůbec italského a celosvětového houslařství, takže si posluchači zažijí ještě zvuk autentického nástroje. Mezi jinými zde zazněla také autorská skladba Jaroslava Svěceného. Chrámová fantazie ta vznikla před řadou let a premiérována byla v katedrále svatého Víta na Pražském hradě, kde letos opět budu 25. hrát na Noci kostelů 25. května. Mám velkou radost, že premiéru mohla tenkrát zažít právě tam, protože ta skladba pracuje se zvukem, s dozvukama a je to hudba, já doufám si tvrdit, že je sdělná i pro člověka, který normálně s soudou vážnou hudbu neposlouchá, protože chápu, že některé skladby jsou trošku třeba náročnější na poslech, tak tahle skladba je tak někde na půl, ale myslím si, že i laik si tam přijde na své, protože pracuje hodně se zvukem a je to hudba, kde je melodie, kde se posluchači nestratějí.
Rodák z Hradce Králové je známý jako znalec historie a stavby houslí. Na koncertě v Dolních Bojanovicích zahrál celkem na 4 tyto hudební nástroje. Další krásný housle, který tady zazní, jsou z poloviny 19. století. Postavil je pařížský houslař Jean-Baptiste Viom, tomu se říkalo Stradivari Paříže, jsou postavené podle modelu Antonia Stradivariho. No a hned vedle, ten oranžový nástroj úplně nalevo, tak to jsou housle Giuseppe Fioriniho, ten vlastnil Stradivariho pozůstalost, takže to, co tady opravdu dneska zazní, jsou naprosté klenoty. Celý ten čtyřlístek doplní nástroj jednoho z nejlepších vídeňských houslařů, který se jmenoval Gabriel Lembeck, a bude to takový srovnání 4 nástrojů, které jsou všechny podle Stradivariho postavené, každé v jiné době a jinou rukou, takže to bude hodně i zajímavý příběh.